Přátelé, já vás zdravím, že ze Štrosmajerova náměstí. Tady je kostel svatého Antonína. A tady je domažlická izba. Z tohohle podniku ještě video nemáte. A už jsem tady jednou jet, ale nějak se mi to video smazalo. A já tady mám samozřejmě nefiltrovanou Plzeň, protože už je měsíc říjen. A mám tady guláš na černém pivu. Polední menu stojí nějakých krásných 159 Kč. Takže já se s váma tímto loučím. Je pěkný, fakt je hezký. Mějte se krásně, lidi. Čau.